Dobrý den. Tak dnes budeme pokračovat ve vyšetřování trojného integrálu. Minule jsme si ho zavedli, motivace byla hmotnost tělesa s proměnou hustotou. No a také jsme si řekli, že těch pořadí, které můžeme u trojného integrálu udělat, ty pořadí integrace, je celkově šest, ale v podstatě geometricky jsou dvě hlavní buď se rozhodneme těleso vyplňovat svislými úsečkami, to je jedna způsob, a druhý je, že ho budeme vyplňovat vodorovnými řezy. No a než si teda uděláme nějaký příklad na aplikace ještě, tak se podíváme na to, co se stane, když změníme v integrálu proměnou strojném integrálu jsou dvě nejdůležitější záměny proměných, a to je cylindrické souřadnice a sférické. Takže podívejme se napřed na ně, jak vypadají. Tak cylindrické souřadnice vzniknou tak, že si do roviny XY, do té vodorovny, zavedeme polární a z necháme kartéskou. Takže převodní vztahy jsou Z zůstane Z, no a tady napíšeme polární souřadnice. Jak to geometricky vypadá, že bod v prostoru je určen teď parametry r, φ a z. Tak tady máme bod v prostoru, my ho zprojektujeme dolů. Tohle, ta výška nad rovinou xy je z, to je tohle, takže výšku máme určenou. No a teď tadyhle tu projekci tu máme určenou vzdáleností ro od počátku a tímto orientovaným úhlem phi. Takže zadáme-li tyto tři parametry, tak bod prostoru je určen jednoznačně. Jak to vypadá s Jakobiánem? No, tak můžeme to spočítat, ale vidíme, že tady se vlastně nic nedělo v Zetu, pouze se X a Y provedly polární souřadnice, takže jakoby Ján vyjde úplně stejně jako polární souřadnic. Počítat to nebudem, vyšlo by nám to stejně takhle. No a k čemu jsou cylindrické souřadnice vhodné? Tak ten název napovídá, že cylindr neboli válec se dobře popisuje, čili obecně jsou to tělesa či funkce, které mají osovou souměrnost že máme těleso, které je souměrné podle nějaké osy, no tak za tu osu si zvolíme osu Z a popis toho tělesa v cylindrických souřadnicích bude výhodný. A druhé, nejčastěji používané, jsou sférické souřadnice. No a tady už a převodní vztahy jsou trošku složitější, tak si napřed nakreslíme obrázek, abychom viděli, čím je bod v prostoru určen. Tak máme tady bod prostoru. Pak, když to zase promítneme dolů, je tady. No a my teď tadyhle ten polohový vektor bude mít odklon od zetové osy a úhel si označíme theta. Pak další parametr bude vzdálenost daného bodu od počátku v prostoru. No a třetí, protože zatím tyhle dva ještě tu pozici neurčují jednoznačně, třetí vznikne tak, že si ten bod promítneme dolů a podíváme se na úhel phi, který vznikl od osy x do průmětu polohového vektoru do roviny xy. Tak těmihle třemi parametry už bod prostoru je určen jednoznačně. A jaké jsou teď převodní vztahy? Tak začneme od zdola z. Když se podíváme tady na ten trojuhelník, zetová souřadnice je v tomhle pravou trojuhelníku přilehlá k úhlu theta. Přepona je, má velikost rho, takže z je rho kosínus theta. Tak a zbývají nám, jak zjistíme x a y souřadnici toho bodu. Takže tak, když se to doplníme, to je tak xová souřadnice toho bodu, to znamená, že my si to takhle promítneme dolů. A teď tady máme úhel F, tady je pravouhlý trojuhelník, teď v té rovině xy. A tohle je přilehlá k úhlu F. To tak nevypadá jako pravý úhel ale... No takže to je kosinus krát délka přepony v tomhle trojuhelníku. A je délka téhle přepony? No to je stejně dlouhé jako tohle. A z tohoto trojuhelníku prvního je to rokrát krát sinus, protože to je protilehlá. Takže přepona tady ta je rokrát krát sinus theta. Máme toto. No a teď to vynásobíme kosínem, abychom dostali a průměr do osy x kosinus φ, a tady je to stejné ro sinus θ sinus φ. Takže už ty vztahy nejsou tak jednoduché, ale to, co tak za prvé ro má být nezáporné, φ je úhel, který je kolem dokola, Vypí. no a θ teta je odklon od osy z, tak pokud teta bude od nuly do pi půl, tak popíšeme všechno, co je nad rovinou xy. A pokud teta povolíme až do pi, tak popíšeme i to, co je pod rovinou. Takže to je od nuly do pi. No, jednu věc si tady můžeme uvědomit, to r je vzdálenost od počátku bodu o souřadnicích y, x, y, z. Takže když sečteme kvadráty x na druhou plus y na druhou plus z na druhou, tak máme dvě možnosti. Buď geometricky víme, že to je druhá mocnina vzdálenosti toho bodu od počátku, neboli, že to teda má být r na druhou. A nebo když si to neuvědomíme, tak opravdu sečteme tyto tři druhé mocniny a oni se zjednoduší a vyjde na druhou. Takže já to tady už počítat nebudu, ale je dobré si tohle pamatovat, protože při přechodu do, polární souřad, do sferických souřadnic se nám to bude vždycky hodit. No a jak to vypadá s jánem? Tak tady už se musí spočítat, tady už je žádný takový geometrický názor, jak bychom to viděli. Tak si ho spočteme. Takže tohle zderivujeme podle ro, podle φ a podle θ v tomto pořadí a budeme to psát do řádky. Takže podle ρ je sinus θ kosinus φ. Podle phi je minus ρ, sinus θ, sinus phi. A podle θ je ρ, kosinus θ, sinus phi. Tak, to máme první. Druhý řádek. Tak podle ρ je sinus θ, sinus phi. Podle phi je ρ, Sinus theta, cosinus phi. No a konečně podle theta je rho, cosinus theta a sinus phi. No a poslední. Tak podle rho je to cosinus theta, podle phi je to nula, no a podle theta je to minus rho, sinus theta. Tak a teď musíme spočítat determinant. Tak co uděláme? Asi to budeme rozvíjet podle toho posledního řádku, protože tady máme nulu. Můžeme to dělat i pomocí toho Sarusova pravidla, ale zkusíme to udělat takhle rozvojem podle posledního řádku. Takže tam dostaneme kosinus theta a teď tenhle subdeterminant, což je Rho na druhou, sinus teta, kosinus teta a sinus na druhou, fi. ale s mínusem teda. A mínus, Rho na druhou a tentokrát budeme mít zase sinus teta, kosinus teta a kosinus na druhou. Tak. Plus 0 krát nic. A teď je ještě plus. A tady máme. Takže minus ro sinus theta. No a teď ten první subdeterminant, což je ρ ro sinus na druhou. Theta a kosinus na druhou phi a minus a díky tomuhle tady bude plus. Rho a sinus na druhou. Theta a sinus na druhou phi. No, takže teď jenom je třeba to nějak upravit. Tak co, tady máme všude ro na druhou, tak ho vytkneme ven. Tak tady bude ro na druhou, a teď tady bude absolutní hodnota. Tak podívejme se napřed tadyhle na tu ro, teda už tady není. Takhle, když vytkneme sinus na druhou theta z té závorky, tak nám tam zbyde kosinus na druhou plus sinus na druhou, což je jednička. Takže tenhle druhý člen, já ho napíšu na začátek, je sinus je venku, sinus theta je venku a tady v té závorce nás bylo sinus na druhou, takže celkově sinus na třetí theta. No a teď minus tohleto, tak co tu máme? Tady máme společné tohle, takže když to vytknem, tak nám tam zbyde sinus na druhou, kosinus naučil jednička. Takže ta závorka, která tady je, je tenhle součin. S tím kosínem vepředu je to kosinus na druhou téta krát sinus téta. No, tak. Mínusy, protože v absolutní hodnotě jsou, tak nás ani nebolí, takže ro na druhou. A co tu máme společné? Sinus theta vytknem. No a co zbyde? Tady zbyde sinus na druhou a tady zbyde kosinus na druhou, čili jednička, tak máme tady konec. Čili Jakobian z sférických souřadnic je tohle číslo. E, mohl bych ještě upozornit na jednu věc. Někde se můžete v nějakém textu zjistit, že Jakobian z sférických souřadnic tady má kosinus. No to není chyba, protože se musíme podívat, co je úhel téta. My máme úhel téta, který měří odklon od osy Z polohového vektoru. Klidně si můžeme vzít úhel téta, který měří odklon polového vektoru od roviny XY. Pak se v převodních stazích sinus a kosinus u toho téta navzájem prohodí. No a prohodí se teda i v Jakobianu. Takže kdybychom narazili na Jakobián s Kosínem, tak si musíme uvědomit, že to znamená, že theta se měří od roviny xy. No tak teď... Aha. Takže máme nové souřadnice, no a ten vzorec pro převod souřadnic můžeme si napsat jako věta, Nějaké číslo je opravdu nevím. No. Tak já nevím. Tak to necháme bez čísla. Ten vzorec je úplně stejný jako pro substituci ve dvojném integrálu, jen teď tam budou tři ty integrály. Takže takto. Mějme základní těleso. tak jmenuje se P a zobrazení φ takhle z R3 do R3. To φ je záměna těch souřadnic. Tyhle ty vztahy, ať už ten nebo tyhle ty tři rovnice, nám zobrazují bod, když si máme ro, φ a theta, to je tuhle trojici, tak nám přiřadí jinou trojici a to je tahle ta. Čili každému bodu v prostoru a v osách ro, φ a theta přiřadíme bod v prostoru x, y, z. Čili je to tady to fi. No a tak máme tohle zobrazení, které je C1. To potřebujeme, protože se bude vyskytovat jako bián, tak chceme, aby byly eh, parciální derivace spojité. C1 na a takhle. A prosté. Na otevřené množině obsahující P. Tak proč je otevřená? No, to už jsme si říkali, jakmile se jedná o derivace, u nás je to C1, tak musíme se. Všechno odehrávat na otevřené množině. A teď ten vzorec je, že pak pro spojitou funkci f platí, tak a kam já ještě napíšu, tak ho napíšu tady nahoru že integrál přes obraz toho P, integrál přes původní P, tady do funkce dosadíme nové proměny a vynásobíme to jako bianem. Tak je to úplně to stejné jako předtím, jen tam máme o jeden integrál víc. No a teď se podívejme na nějaké ilustrace. Tak zkusíme zjistit těžiště nějakého tělesa. Takže jak, jaké je těžiště? Tělesa P které je tvořeno body xy z prostoru a platí, že x na druhou plus y na druhou plus z na druhou je menší než a na druhou a odmocní nás x na druhou plus y na druhou je menší než z a ne. A tady dáme tangent alfa. Tak alfa je nějaký úhel od nuly do pi půl. Tak my jsme si říkali, jak se zjistí těžiště u roviné množiny. U prostorové je to úplně stejné. Tam souřadnice x Tentokrát je trojný integrál x krát hustota lomeno integrálem jen z hustoty. A pro y stejně a pro z stejně, jen se tady objeví y a tady z. Takže teď se podívejme, jak vypadá to naše těleso, abychom věděli, co vlastně tady počítáme. Tak za prvé bude to část koule s poloměrem A. No, tohle to druhé nám říká něco, ale ať to říká, co chce, tak Z má být větší než odmocněná. Odmocněná je vždycky nezáporná. Takže Z, Z souřadnice toho tělesa bude nezáporná. Čili bude to něco v kouli, ale něco v té horní části. Takže také si uděláme, tady máme kouli s poloměrem A a jenom ta horní část. No a teď, co tam je? No, myslíme si tady rovnítko zase chvíli a dostaneme nějakou plochu. Kdyby tam nebyl ten tangent, tak to je standardní plocha, které víme už z diferenciálního počtu, že je to kužel. A úhel, který je odklon od osy Z, je 45 stupňů, když tady nic není. Ježe tady tangent alfa, no tak to bude taky kužel, jenomže teď ten úhel asi nebude 45 stupňů, ale bude alfa. A proč? No, vezměme si tady bod. Jeho zetová souřadnice je tohle. Tohle vzdálenost od osy i z je stejná, jako když to takhle promítneme dolů. To je třeba tady. No ale tohleto, máme-li tady průmět bodu x, z, tak tady máme souřadnice jenom x, z i x, y a vzdálenost bodu xy od počátku je ta odmocnina. Takže na tom našem obrázku tohle je odmocnina x na druhou plus y na druhou, tadyhle máme bod x, z, tohle je z, takže... Tangent toho úhlu je ta odmocněna ku z. No, a to je přesně, když tady si dáme rovnítko, to je přesně tahle podmínka. Čili uh, s rovnítkem ta druhá část dává kuželovou plochu která je odkloněná od osy Z o úhel alfa. No a protože to je e, nerovnost, tak je to všechno to, co je nad tím. Takže naše těleso je takovýhle výsek z koule, e, kde tady kužel, vyset, průnik koule a úhel při vrcholu toho kuželu je dvě alfa. Alfa jen tady je ta poloviční. Tak teď budeme zjišťovat souřadnici těžiště. No, ze symetrie vidíme, že to těžiště bude ležet někde na ose Z. Tady. Takže x a y -ová souřadnice jsou nulové. A jediné, co nám zbývá, je určit polohu toho zetovou z souřadnici, tedy jak je vysoko. No, takže zt je podíl dvou integrálů, z krát hustotu u nás, když ji nemáme zadanou, tak se předpokládá, že je jednička. Čili podíl těchto dvou integrálů je to, co máme teď spočítat. Tak dobře, tak začneme třeba s tím horním, to je jedno Z. Tak tohle je část koule. Kouli nebo její část můžeme dobře popsat ve sférických souřadnicích. Tak se podívejme, jak by to vypadalo. Já jsem si tady smazal ty převodní vztahy. Takže začneme. Dosadíme do naší funkce sférické souřadnice. To je tahle složení na F, složenost v. Na no, naše funkce je Z a sférické souřadnice Z byly ro, co to bylo, kosinus Theta. Tak to je dosazená tahle ta část. No a násobí se to jako Jakobianem tak to je ro na druhou sinus theta. No a teď si vezmeme pořadí integrace. Máme tři parametry ro, phi a theta. Tak si nějaké zvolíme. D ro D phi, D theta třeba. A začneme doplňovat meze. Vnější integrál začínáme vždy od vnějšího. Je přes θ. θ měří odklon od osy z. Tak jaké θ potřebujeme, abychom popsali všechny body v té naší, a, a, v té naší množině? Tak je to od nuly až do úhlu alfa. Tak, druhý, φ, Phi je úhel který měří, kde jsme tady v rovině xy, když to promítneme, v jakém bodě jsme. A protože tady to máme kolem dokola, takže potřebujeme od 0 do 2p. No a konečně parametr rho, ten říká, jak daleko jsme od počátku. No a my můžeme jít maximálně do. Tady na povrch té sféry té koule, čili což je poloměr a, takže r je od nuly do a. Máme sestavený integrál, tak můžeme ho dopočítat. Tak první dva si opíšem. No a teď integrál přes r. Co to tady je? Tady je ve skutečnosti r na třetí. A primitivní funkce kro na třetí je ro na čtvrtou lomeno čtyřmi od nuly do a. No a zbývá nám tady kosinus theta sinus theta. D phi a d theta. Dosadíme a na čtvrtou lomeno čtyřmi bez nula, takže tohle je a na čtvrtou lomeno čtyřmi, což je číslo, napíšeme ho ven. A teď tady budeme mít integrál přes φ z toho zbytku, což je kosinus θ, sinus theta. To na φ vůbec nezáleží. Takže integrál si můžeme představit, že tohle na chvilku šoupneme sem, protože přes φ to nemá žádný smysl. Zbyde nám tady jednička, integrál z jedničky přes φ a, a interval je od 0 do 2 pi je délka toho intervalu. Takže ten druhý integrál rovnou napíšem 2 π a zbyde nám tady jenom součin sinus theta, kosinus theta, theta. <těk> Tak, no, uh. Jak integrovat tohle? Tak jedna možnost je, že si za, třeba za sinus dáme novou proměnou, třeba u a potom du je kosinus uh, s tímhletím, anebo uh, sinus theta, kosinus theta, když si půjčíme ještě tu dvojku sem zpátky, tak je to goniometrický vztah a to, že sinus dvou theta, je dvakrát sinus teta kosinus teta. A to je asi kratší, protože nebudeme muset dělat žádnou substituci. Takže dvojku si, jsme si půjčili ve, dovnitř a máme tady integrál od nuly do alfa a teď je tady sinus dvou teta. Tak k tomu už primitivní najdem. Pi a na čtvrtou lomeno čtyřmi. Tak a primitivní k je minus kosinus. Dvou téta? No a protože je tady dvojka, tak se to musí celé ještě tou dvojkou vydělit. No a teď už dosadíme a máme ten první integrál, který potřebujeme. Tak co, tadyhle dostaneme pi a na čtvrtou lomeno 8. No a tady je minus kosinus 2 alfa plus 1. Tak můžeme to zatím nechat, uvidíme potom uh, ten další, jak se nám to bude hodit. No a teď zbývá, uh, co? Tadyhle ten spodní, aha, tadyhle jednička. Tak, tenhle spodní, neboli vlastně potřebujeme spočítat objem tohohle, protože to není standardní těleso, tak vzorec nevíme a musíme to spočítat ještě jednou. Jedničky. A uděláme to samé jako tady. Jenom tentokrát místo z je tady jednička, čili to, co jsme dosazovali tady za z, dosazovat nebudeme, budeme tam mít jenom jako bián. A pořadí jsme si zvolili stejné, tak to dáme taky. d, fi, No a meze zůstávají. Tak, takže tohle to je asi jednodušší už integrál, tak budeme to dělat rychleji. Primitivní kro na druhou je na třetí lomeno třema. Dosadíme-li meze 0 a a, tak dostaneme a na třetí lomeno třema a to číslo napíšeme ven. Takže po první integraci přes Rho máme tenhle výraz. Následuje integrace přes φ. Ano, to na φ nezávisí, tak to znamená, že se zase jenom délka toho intervalu, to je 2π, objeví před integrálem. Takže 2π a na třetí lomeno třema. No a zbyde nám tam poslední integrál sin d dθ. Tak to máme 2 pi a na třetí lomeno třemi. No a primitivní k sinu je minus kosinus od nuly do alfa. Takže to máme 2 pi a na třetí lomeno třema. No a co? Když dosadíme alfa, tak je to kosinus alfa a plus jedna. Neboli závěr je, že zetová souřadnice těžiště je poměr těchto těch dvou čísel. Tak co, nahoře máme pi a na čtvrtou lomeno 8 1 minus kosinus dvou alfa. A tady máme a 2 pi a na třetí lomeno třema a jedna minus kosinus alfa. No, takže dobře, tady a na třetí se zkrátí, zbyde nám tady a, pi se nám taky zkrátí. A co nám teď tady vyjde za číslo? Dole bude... 16 a tady bude trojka, takže 3 šestnáctiny a. A teď je tady tenhle podíl, to Ten by se možná mohl nějak upravit, abychom to lepší viděli. Co? Tak uh, jedna minus kosinus dvou alfa je dvakrát sinus na druhou alfa. No, uvidíme, jestli nám... A tadyhle jedna minus kosinus alfa je podle toho samého vzorce dvakrát sinus na druhou alfa půl. Takže dvojky se ještě zkrátí. No a tady máme úhel a tady je poloviční, tak si ještě nahoře dáme Uh, i poloviční úhel. A co to bude? Uh, sinus dvakrát alfa půl, to bude tady, je dvakrát sinus alfa kosinus alfa na druhou. A tady máme sinus uh, alfa půl, pardon. Tady máme sinus na druhou alfa půl. Takže aspoň něco se nám ještě zkrátí. A co? Tady budeme mít čtyřku, ta s tímhle tím se zkrátí a budeme mít jenom tři čtvrtiny A. A teď tady bude sinus na druhou, ten se zkrátí a zbyde tady kosinus na druhou, no, alfa půl. Tak, můžeme si to. <těk> Ne, že by to bylo důležité, tohle už je taky výsledek, ale přece jen tam to vypadá trošku lepší. Tak, takže to je poloha těžiště 0,0 a 3 čtvrtiny a kosínus na druhou alfa půl. No. Když náhodou budeme mít tu kouli celou. Takže alfa bude pi. Tak tady dostaneme kosinus pi půl, což je nula. A těžiště bude 0 0 0 což není překvapivé, protože koule celá má samozřejmě těžiště v počátku. Tak to by byla jedna aplikace a druhá taky moment setrvačnosti, teď už tělesa. Tak příklad budeme mít, no moment setrvačnosti si tady připomenem, Máme-li těleso, tak moment setrvačnosti je tentokrát trojný integrál a toho samého v na druhou f, kde v je vzdálenost bodu x, z od l. No a to l je buď většinou osa, ale může to být taky bod, nebo klidně může být rovina jestliže nás zajímá něco jako moment saturačnosti v zedlém krovině, tak dobře, proč ne? No a F je hustota. Tak je to stejné. No a teď bychom měli třeba takovýhle problém. Chtěli bychom navrhnout trvačník a máme dvě možnosti. Buď ve tvaru koule a nebo ve tvaru válce. Tady nějaký. Z parametry R a H. A co od něj, my od něj chceme, aby, měli, aby měl ten setrvačník danou setrvačnost, neboli Chceme daný moment setračnosti. Ale chtěli bychom taky ušetřit, tak se ptáme, jestli ve tvaru koule nebo ve tvaru válce na výrobu spotřebujeme méně toho materiálu, anebo stejně, nebo je to jedno. Takže otázka vlastně je, když máme zadaný moment setrvačnosti, tak bude lepší tvar koule nebo tvar válce, abychom měli co nejmenší hmotnost. Nejmenší hmotnost, protože naše tělesa jsou homogenní, je to samé jako co nejmenší objem. Takže otázka je při daném momentu setrvačnosti i, co má menší objem. No tak musíme spočítat s těmi parametry, které tu máme. Tadyhle to nemusí být stejné R. Takže já si označím třeba A. A budeme se dívat jak to vypadá. Takže moment setrvačnosti té koule je integrál přes kouly. Tak a teď jak to je? Tady máme bod v té kouli o souřadnicích y, y z. Jaká je jeho vzdálenost? Tady k ose z. No, bod, který je ve stejné výšce a leží na ose Z, má souřadnice x, y, pardon, 0, 0 a Z. To je tenhle ten bod. Je ve stejné výšce, ale leží na ose. No, vzdálenost těchto dvou bodů je vzdálenost tohoto bodu od osy. Vzdálenost těchto dvou bodů, když uděláme rozdíl souřadnic na druhou, tak tohle se odečte a tady bude jenom x na druhou plus y na druhou. Takže tady je x na druhou plus y na druhou, to v je odmocněna, já to můžu tady napsat. V našem případě vzdálenost bodu od osy z je tohle, no protože tady máme na druhou, tak je to na druhou. Hustota je jednička a to je všechno. Takže máme spočítat tohle. Tak protože to je přes kouli, tak použijeme sférické souřadnice. No, za x a y musíme teď dosadit, tak se nedá nic dělat, jestli si to ještě pamatuju. Za x převodník vztahuje je rho na druhou, sinus na druhou, theta, kosinus na druhou, phi. A to je podobné, jenom minus je u toho fi, bude sinus. Tak, to jsme dosadili. No a teď se to musí vynásobit Jakobianem. Máme, zvolíme si pořadí, tak, že je to jedno d, phi, d, theta, třeba pořád tohle. No a doplňujeme meze. Vnější integrál je přes theta. Abychom popsali všechny body v kouli, tak theta to je odklon, o to si z musí být od nuly až do pi. Úhel phi to je úhel tady kolem dokola. No a ro je od nuly do a, protože vzdálenost od počátku v té kouli je až do a. Tak započteme. První dva integrály si zatím opíšeme. No a jak to vypadá s tímhletím? Tady ro na druhou můžeme vytknout a s letom bude ro na čtvrtou. A to máme integrovat od 0 do a, takže to je ro na pátou lomeno pěti od 0 do a. Tak a teď, co nám tady zbývá? Teď už tu ro není v té závorce. Vytkneme si sinus na druhou s obou. Společně s tímhle tam budeme mít sinus na třetí, sinus na třetí theta. No a co nám v té závorce, když už tady není ani ro, ani, ani zbyde nám kosinus na druhou, sinus na druhou, což je jednička, takže je takhle. d phi, d theta. Tak, tohle je po dosazení a na pátou lomeno pěti, to je číslo, tak ho dáme ven. A zbyde nám tady sinus na třetí integrováno podle φ. Tady se φ nevyskytuje, takže integrujeme konstantu a integrujeme mi od 0 do 2π, takže se to projeví jen zase tím, že před integrálem dostaneme číslo 2π a zbyde nám tam poslední integrace sinus na třetí. Tak. No a co s tímhle? Sinus na třetí si představíme jako sinus na druhou krát sinus. A ten sinus na druhou napíšem jako jedna minus kosinus na druhou. A v tomhle tom už se nám přímo vnucuje substituce ze kosinus theta bude něco. Takže dáme kosinus theta bude třeba u. du je minus sinus theta d theta. No a pak meze ještě musíme přepočítat. Tak jak nám to dopadne? Konstanta je před integrálem je tahle. A tady budeme mít jedna minus u na druhou. Tak to du je s tím minusem, takže se nám objeví minus tady. Du. No a poslední věc je, přepočteme meze. Dolní mez původní je 0, takže když theta je 0, tak u je 1. A když theta je pi, to je horní mes, tak kosinus pi je minus 1. Takže je to takhle. No, obvykle píšem, že dole je menší číslo než nahoře, takže když to prohodíme, tak nám tady to mínus, které tu je, zmizí. Tak si představíme, že už jsme to prohodili. Tak a tady máme integrál od minus jedné do jedné z jednoduché funkce. Primitivní je u minus u na druhou lomeno dvěma od minus jedné do jedné. Tak, co to teď je? No, když dáme jedničku, tak dostaneme tady a jednu polovinu. E, jo, ale já jsem to integroval špatně. Integrál z u na druhou je u na třetí, lomeno třema. Takže když dáme jedničku, tak dostaneme tady horní dvě třetiny. Minus. A teď dáváme minus jedničku, takže tady je minus jedna plus, tak zase plus dvě třetiny. Takže čtyři třetiny. Nakonec máme dvě pi a na druhou lomeno pěti krát čtyři třetiny. No, tak to je osm patnáctin. Pi a na pátou. Tak moment setrvačnosti je koule s uh, těmi parametry takový. Musíme zjistit moment setrnačnosti válce a pak to budeme porovnávat. Tak moment setrvačnosti válce je integrál přes válec zase z V na druhou, čili vzdálenosti, což je tohle. No a to je všechno. Tak, protože to je válec, tak tam se hodí cylindrické souřadnice. když za x dosadíme ro kosinus a za y ro sinus, tak z tohohle vznikne jenom rho na druhou. Krát jakobyán. Jakobyán cylindrických souřadnic je rho, takže ještě jednou. No a teď si dáme meze, které chceme, takže rho, phi a z to jsou parametry v cylindrických souřadnicích. A podíváme se, jak to nám vychází. Z je od nuly do H. Fi, protože ten válec je kolem dokola, tak je taky od nuly do 2 pi. No a R, což je vzdálenost, nebo to je ta podstava, od nuly do velkého R. Tak tohle to vypadá, že je nějaký jednodušší integrál. Ten první přes ro, máme tady ro na třetí, takže primitivní ro na čtvrtou lomeno čtyřmi. Když dosadíme, dostaneme r na čtvrtou lomeno čtyřmi. Tak, takže tenhle integrál už tady nevnění. Zbývá tady integrál už z jedničky, protože tohle už tu není, a od 0 do 2π. Integrál z jedničky od 0 do 2π je délka toho intervalu. Takže 2π. Takže tenhle ten prostřední integrál už taky tady není. To jsme vytkli ven. A zbývá integrál z jedničky od 0 do h, což je h. Tak. No a teď máme tyhle ty dva. A jak Teď se rozhodneme. No tak jediné, co musíme udělat, je se podívat, když to i je zadané, tak víme, že platí. Za prvé, kde to máme tady? 8,15 p a na pátou, ale také víme, že parametry tohodle je p r na čtvrtou h lomeno dvěma. No a nás teď ale zajímá, jaký je objem. Takže objem koule. tak píšu O s indexem k, je čtyři třetiny pi a na třetí. Objem válce je uh, pi r na druhou h. Tak teď, když uděláme poměr tohodle ku objemu, tak uh, tam něco dostaneme, nějaké číslo, a tady dostaneme taky nějaké číslo. Ale uh, musíme to asi ještě udělat jinak. No, teď... Budeme si asi muset, No teď to opravdu nevím, vyjádřit si to eh, voloměr A pomocí toho pomocí toho I a taky to R a získat, jaký je vztah mezi R a a A, a pak se podívat na ty objemy. Kratší cesta mě nenapadá. No, kdybychom dělali ty poměry, tak tak nic nevíme, no dobře, nedá se nic dělat. Uh, takže tady A, když chceme vyjádřit pomocí momentu setrvačnosti, je 15i lomeno 8p a je to na jednu pětinu. <těk> tak A. Hmm. Objem té koule tedy je... O, no, nevím, jestli to bude hodné. Tak, a tady je 15i lomeno 8p na tři pětiny. Tak takhle máme vyjádřený objem té koule přes zadaný moment setrvačnosti. No a tady to bude muset udělat stejně. Tady, no, tady, tady mě překáží ještě. No dobře, uvidíme. No tady R. Tak nevím, teď se mi to moc nelíbí, Nebudem, já to nechám, já si to rozmyslím a příště si to doděláme, protože teď se mi ta cesta zdá nějak příliš složitá k tomu rozhodnutí, takže to necháme takhle zatím a uvidíme příště. No, dobře, Trojný integrál zatím bychom teda na ilustraci měli, až si doděláme tohle. A přistoupíme teď k dalšímu, a to je integrál křivkový. Křivkový integrál je zobecnění jednorozměrného integrálu, kde jsme integrovali přes úsečku nebo přímku a teď místo té úsečky budeme mít křivku. Takže zaprvé se potřebujeme ujasnit, co budeme rozumět pojmem křivka. Nadpis si dáme křivka. Tak a, intuice říká, že křivka vznikne, když si vezmeme úsečku, nějak ji zdeformujeme a posuneme ji buď do roviny, roviná křivka, anebo do prostoru, vznikne prostorová křivka. Matematicky to znamená, že máme zobrazení z úsečky buď do roviny, nebo do prostoru, nebo obecně do n rozměrného prostoru, které nám body na té úsečce umístí do n rozměrného prostoru. Každý bod někam dá. No, pokud to necháme pouze takhle, že křivka vznikne jenom zobrazením intervalu do prostoru, tak se může stát nepříjemná věc, že ono nám ty body, to zobrazení rozhází úplně libovolně. Ale my si křivku představujeme, že to je jako souvislá množina. Takže abychom vyloučili to, že ta křivka je jenom uh, rozmístěné body náhodně v prostoru, tak se sem přidáme spojitá. Spojitá už znamená, že opravdu obraz, tady mám interval AB, no a to φ nám každé bodu T přiřadí nějaký bod na té křivce. Tohle je obraz počátečního bodu, tohle je obraz koncového bodu. A jak takhle probíháme T, tak nám to fí kreslí body na té křivce. A to znamená opravdu tohleto, že se nám to nepřetrhne. Ale my bychom potřebovali ještě něco. My bychom potřebovali, aby ta křivka byla hladká, aby jsme uměli říct, co tady v tom bodě je zatečný vektor. No to ale znamená, že o tom fí, kromě toho, že je spojité, budeme taky chtít, aby to fí mělo derivaci. Protože existence derivace geometricky znamená, že máme tečný vektor v tom bodě. Takže kdybychom si tam dali dobře FI, bude spojité zobrazení a bude mít derivaci, tak už budeme mít takovéhle hladké křivky, ale přece jenom to jsme zase přehnali trochu, protože třeba obvod trojuhelníka není nijak zvlášť složitá křivka, ale kdybychom ji popsali nějakým FI, tak to φ nebude mít všude derivaci, speciálně tady v těch třech bodech. Neboť geometricky to znamená, že by tady měl být tečný vektor a tady není jednoznačný tečný vektor. Takže abychom řekli, že φ je spojitá a má spojitou derivaci, to jsme příliš chtěli, tak to uděláme jinak. Ty části, kde φ bude spojitá a bude mít i spojitou derivaci, ty nazveme oblouk. Oblouk bude opravdu taková hladká část. No a za křivku prohlásíme konečně mnoho oblouků napojených na sebe. Takže potom i tohle bude u nás křivka, protože to vzniklo jako konečně mnoho oblouků napojených na sebe. No a to už je rozumný popis nebo pojem pro křivku, který není příliš divoký a také není příliš svazující. Takže začneme. Definice. A oblouk je. množina a, v r na n tou, že ještě nějaké jméno oblouk, tak třeba c, tak, že existuje zobrazení φ z intervalu AB na ten oblouk a o tom zobrazení budeme chtít, tak za prvé budeme chtít, aby bylo spojité a aby bylo prosté. Takže je spojité a prosté. To, proč tam dáváme prosté, znamená, že bysme nechtěli, aby se nám oblouk protínal sám sebe. Tenhle průsečí k tomu odpovídají, při tady, když to kreslíme, my jsme v jednom bodě S, my jsme se dostali, když začínáme takhle, bychom se dostali sem, to je Φ pak pokračujeme dál, takže kreslíme, a dostaneme se do bodu T, je to stejné jako Fí, T, ten samý bod a pak dokončíme. A protože křivku pak budeme napojovat s oblouky a tady už se protínat můžeme, tak u toho oblouku si to pro pohodlnost zakážeme. Takže fi je spojité a prosté. Jediná možná výjimka bude tenhle počáteční a koncový bod. Takže oblouk může být takhle uzavřený, že se nakonec uzavře. Prostě. Kromě možnosti, že počáteční bod φA A je stejný jako fi B. Tomu budeme říkat uzavřený oblouk. Takže to máme jednu vlastnost. No a teď ta druhá je, že fi čárkou je spojité, má spojitou derivaci. A protože se to odehrává na uzavřeném intervalu, tak musíme říct, a co v těchto krajních bodech, tak tam budeme chtít, aby existovaly jednosměrné derivace tady zprava, zleva. Pojité a v krajních bodech Existují a jedno, no, dobře, Tak. Tak to by byly e geometrické vlastnosti a my se sem dáme uvidíme, že se nám to občas bude hodit. To už není tak geometrický požadavek, a to, že f' s čárkou t není nula. Není to no, zase tak omezující a uvidíme, že tak klidně vždycky tohle toho můžeme docílit. Tak a teď příklad nějakého oblouku. Tak řekněme si, že t bude třeba t, t na druhou, interval 0,1. Tak tohle je popis křivky. A jak vypadá? No, protože tohle je bod v rovině, tak je to roviná křivka. V bodě 0 máme 0-0, takže tady je bod 0-0, to je počáteční bod. A když dáme jedničku, koncový bod, dostaneme bod 1,1. 1, takže tohle je koncový bod. No a jak je to mezi tím? tak můžeme zkoušet jich pár nakreslit a pak uhodnout, ale můžeme se podívat takhle. X souřadnice toho bodu je T, y souřadnice je T na druhou. Vztah mezi X a Y tady odsuť vidíme, že je jednoduchý a to, že Y je X na druhou. Neboli všechny body tohoto typu leží na křivce o rovnici y na x na druhou, takže to leží na parabole. Takže tohleto je křivka C, nebo oblouk C tedy. No, tomu fí se říká parametrizace křivky. A, a důležitý několik parametrizací, které se nám budou hodit a budou se vyskytovat, je třeba A cosinus T a B sinus T. A nechám tam Ačko. Tak. A T je třeba od nuly do pí. Tak, to je opět roviná křivka. Když t je nula, tak tady máme bod 1, to je Ačko a tady máme nula, čili je to bod ležící tady někde na ose A. Když doběhneme až do koncového bodu, no tak tady máme minus A a tady je nula. Takže koncový bod je tady. A jak je to mezi tím? No opět si pomůžeme, že bod na té křivce má xovou souřadnici a kosinus t a yovou a sinus t. Jaký je vztah mezi x a y, když jsou takhle pomocí parametru t definovány? No, jakmile je co sinus a druhé kosinus, tak zkusíme se číst druhé mocniny. A z tohohle dostaneme, že x na druhou plus y na druhou je a na druhou. Takže všechny body tohoto typu leží na kružnici se středem v nule a poloměrem a. No ale my teď už víme, že tady je počátek a tady je konec. Jenom, že půjdeme takhle, anebo půjdeme dolů. Tak si musíme zvolit třeba bod uprostřed. Když dáme sem prostřední, což je pi půl, tak se podívejme, kde jsme. Kosinus v pi půl je nula, takže první složka je nula. A druhá, sinus v pi půl je jednička, takže je to Ačko. Čili pro pi půl jsme tady. A Máme to takhle. Při téhle parametrizaci má parametr T přesně zjistitelný význam a to je tohle. Když si sem dáme jakékoliv T mezi 0 a 1, tak ten bod na té kružnici je přesně bod, který má úhel od osy X T. Co kdybychom si vzali parametrizaci, která bude tady na začátku stejná. Teď už víme, že to bude. No a tady dáme třeba B krát T. T si dáme od 0 do 2P. Mimochodem, když se vrátíme ještě k tomu předchozímu, kdybychom si tady dali parametr T, že je od 0 do 2 π, tak opíšeme takhle tu kružnici a uzavřeme ji celou. Tak jak to vypadá tady? No tady už hodnota toho té parametrizace má tři složky, takže je to bod v prostoru, čili popisuje nám prostorovou křivku. Ty první dvě složky, to už víme, ty popisují tady kružnici, v našem případě, když máme od 0 do 2p celou kružnici, neboli ten oblouk vypadá tak, že když ho promítneme dolů, tak nám tady vznikne celá kružnice s poloměrem A. No a co to znamená, máme-li křivku, kterou když promítneme dolů, tak vznikne kružnice? To znamená, že ta křivka je na plášti válce, je už podstava, je ten kruh dole. Takže naš, náš, oblouk, tady to ne, oblouk, je něco, co je na plášti toho válce. A jak to vypadá? Tak tady máme AA, Když dáme za t nulu počáteční bod oblouku, xová je ačko 0 0. Čili počáteční bod je tadyhle ten, to fi 0, máme takhle. No a teď se té zvětšuje. Kdybychom ignorovali chvíli tu třetí složku, tak to znamená, že ten náš bos se takhle pohybuje kolem do kola, až se zase uzavře kružnice. Jenomže při tom pohybu kolem dokola, kola ta třetí složka stoupá. Takže my při tom stoupání jdeme nahoru a co se stane? Takže když to také nakreslím, Takhle to tadyhle končíme. Ta křivka je taková hle, spirála, nebo to je šrubovice, vlastně se tomu říká, natočená na válec, a při jednom obvodu, teda při jednom oběhu od nuly do dvou pí, nám od nuly vyroste do hodnoty, 2πb. Tak, kdybychom teď parametr T nechali od 0 do 4π, tak budeme mít dvě závity, dva závity té šroubovice. A obecně, když to necháme do třeba np, tak máme n závitů šroubovice. No a teď je otázka, dobře, tak popis křivky bychom měli, Máme i danou nějakou parametrizací. Jak zjistit její délku? No, tak. Délka křivky. No Protože e, nevíme rovnou, jak bychom napsali, jak se spočítá délka křivky, tak zase uděláme to, co jsme dělali už dvakrát. Zjistíme, jaké vlastnosti čekáme od pojmu délka křivky. Tak máme, začneme s obloukem. No, délka toho oblouku, třeba L... Tak závisí na čem? No tak ona závisí na té parametrizaci φ a na intervalu AB. Tak a teď, jaké vlastnosti má k jednotlivým tady parametrům? Když máme tady interval AB, Parametrizace φ a nám kreslí nějakou křivku. Tady je počátek a tady je konec, koncový bod. Když si tady vezmeme dělící bod alfa, tak on je, je tady někde, se zobrazí na tu křivku. A samozřejmě čekáme, že délka téhle části plus délka téhle části dá dohromady celou délku. No, to není nic překvapivého. V téhle řeči to znamená, že L phi od A do alfa plus zatím neznámá délka, ale odpovídající intervalu alfa B by měla dát celkovou délku Oblouku. Tak takhle té vlastnosti budeme říkat, jak už máme ve zvyku, aditivita, protože tady se sčítají ty hodnoty. No a druhou uh, vlastnost teď k tomu FI, obvykle jsme to říkali monotonie, ale tady tak úplně. Uh, to nemůžeme říct, protože co to znamená? Jedno fi je třeba t na druhou, nebo to jsme měli t a t na druhou. No a, a když se vezmeme jinou parametrizaci psi t, která je, no, nevím, minus 3t a tady 5t, tak která je větší? No to otázka nemá smysl, protože tohle, hodnoty, to jsou body v rovině a body v rovině nemůžeme porovnávat, který body je větší než druhý, to můžeme pouze reálná čísla. Takže tady je takový nápad, že když fi jedno bude větší než druhé, nemá žádný smysl, protože hodnoty jsou body v rovině nebo v prostoru, ale můžeme to udělat jinak. Když se bude myslet, že to T tady představuje čas, no a to t je poloha bodu na té křivce v čase T. Okamžitá rychlost... je f s čárkou t, neboli tak, že když máme tady t, tady je f v bodě t. No a tenhle vektor f s čárkou t je okamžitá rychlost. Derivace polohy podle času je okamžitá rychlost. A když si řekneme, dobře, místo té proměné okamžité rychlosti, vezměme si maximální rychlost, kterou jsme tady měli z těch okamžitých. A pod tenhle časový úsek necháme bod pohybovat se nikolitou proměnou, ale tou maximální konstantní rychlostí. Tak samozřejmě on urazí delší dráhu. Když naopak necháme místo proměné rychlosti okamžité ve všech bodech tu minimální a necháme bod pohybovat se tou minimální rychlostí po celý čas od A do B, no tak urazí kratší dráhu než tahle skutečná. A to je tedy něco, že ta skutečná délka nebo skutečná uražená dráha je menší. No a jak to vypadá, když máme zadanou konstantní rychlost a po čase T od A do B se nám pohybuje bod touto konstantní rychlostí, tak urazí dráhu, která je rychlost krát délka toho časového intervalu. Takže tadyhle my jsme si vzali maximální vektor rychlosti okamžité, to je maximum. To maximum bylo přes interval AB. No a touhle maximální rychlostí jsme nechali Bod pohybovat po celou dobu od A do B, čili takto dlouhou. Pak to, co urazil, bylo skutečně delší než dráha odpovídající proměné rychlosti. No a tady to máme úplně stejně. Vezmeme minimální rychlost, která se tam vyskytla, a necháme bod pohybovat se po stejný čas B minus A, on tak orazí kratší dráhu, než je skutečná délka. No a tohleto, tomu budeme říkat monotonie. Takže délka oblouku má vlastnosti aditivity a monotonie. No a příště si ukážeme tedy, že takové L, které má tyto dvě vlastnosti, existuje jediné, a najdeme si k tomu nějaký vzorec, jak tedy tohle spočítat. Tak a to je pro dnes všechno. Děkuji. Naschledanou.